Pan Josef Miker, vážení televizní diváci, nedávno vystoupil docela takovou zvýraznou a odvážnou věcí, protože apeloval na své romské spoluobčany, aby přestali nenávidět ty ukrajinské uprchlíky. Pane Mikere, tady je opravdu asi v České republice docela podstatný a destabilizační problém. Proč si myslíte, že k tomu konfliktu došlo a proč prostě vznikla ta nenávist u některých Romů vůči těm Ukrajincům? Tak abych pravdu řekl, tak je to, tak už to byla jenom ta poslední kapka. Aha. Když si vezmete, že vlastně Ukrajinci a vlastně nebudu říkat jenom Ukrajinci, že jo, protože z celého bývalého Sojuzu se se nastěhovalo 100 tisíce lidí. Že jo, a nějak to šlo a hlavně na tom sídlišti Krupka. Občas byly nějaké potíže, občas to, že jo, ty se napili, tak ne jako, že by fyzicky útočili, ale slovně napadali rovně nějaké takové ty věci, jako u nás cigáni vědí, kde mají svoje místo a podobně. Zapomínali, že žijou v demokratické společnosti, kde nám ústava zaručuje. A kdo napadal takhle cikány, že vědí, kde mají svoje místo? Kdo je napadal? No většinou z bývalého Sojuzu, že jo, lidi. Že aha, u nich, já nebudu říkat, že to byli přímo Ukrajinci, nebo Rusové, nebo Bělorusové, nebo to, jo, ale bylo to z bývalého Sojuzu. Ono, vždycky mezi nima se někdo našel. Samozřejmě tam byli slušní lidi, velice slušní lidi. Aha. Dobře, takže vy si myslíte, že to všecko, protože já tady sleduju, jako proč vlastně jako ta nenávist vznikla a slyšel jsem, nebo spíš tak člověk slyší, že prostě Česká republika vůbec ty sociální aspekty té romské komunity zanedbává a tak oni se teď prostě cítí právem ukřivdění, když se věnuje uprchlíkům, které teda Putin vraždí, že jo? Ale vy říkáte, že mezi nimi docházelo prostě k rasistickým výrokům vůči Romům, ano? Ano, dřív to bylo to, ale poslední dobou potom už jsem nic nezaznamenal, byl tam klid, jo? Mm-hmm. No a zase to přišlo tou ukrajinskou krizí, ono, když si to veme takhle my Romové, jsme ze začátku byli první, který jsme začali pomáhat, že jo, běžencům a bez rozdílu, jestli to byli Romové nebo majoritní Ukrajinci. Pomáhali jsme každému. Hmm. No a co vy jste říkal, mě jste psal dneska mě, že prostě na vás lidi útočej. Co jste vlastně řekl veřejně a proč na vás útočí? Já jsem řekl veřejně, že vlastně mezi Romy začala ukrajinská mánie. Protiukrajinská mánie. Mm-hmm. Protože se někteří nechali oblbnout takzvanýma vlastenci a tady těma dezinformátory. Mm. Jo. A mezi vlastencama je vlastně spoustu těch bývalých rasistů, kteří kdysi útočili na nás, na Romy a dělali protiromské pogromy, že jo, proti nám. Ano. Jo, a mezi nima ty lidi jsou. A teď někteří Romové se od nich nechali zblbnout a útočí taky na Ukrajince. I když to jsou takový ty, jako jak jste říkal, že jo, Česká republika zanedbává sociální systém Romů. Vem to, co Romů žije po ubytovnách. Snad v nejhorších podmínkách. Najednou přijdou Ukrajinci, jo, ano, samozřejmě, je tam válka, utíkají. Jo? Ale tady nejde o to, že utíkají jenom z ty váleční zóny. Jo? Ono je spousta lidí tady z bývalé podkarpatské Rusy, dole od Užgorodu, kde válka žádná není, ba naopak. Tam mnoho těch Ukrajinců utíká třeba z Kyjeva, nebo z Marinopolu, nebo tady z těch oblastí, že jo, kde se válčí. No a ono, když vidíte i ty zprávy a ty dezinformace,
že jo, a vemte si, jak dlouho Romové žádají o byty, jak prosí o byty, o práci. Takže myslíte si, že tam je ta nenávist, nebo ta antipatie vznikla, protože jako tady se dává přednost vůči těm Ukrajincům a my jsme na to měli mít nárok už dávno, že to, je to součástí toho, jo, nebo jak? Ano, ano, přesně, tady to je součástí toho. Oni furt říkali, Česká republika nemá byty, nejsou byty, nejsou byty, nejsou byty. No a najednou se našlo 10 000 bytů. No jasně, no tak ale tak ty lidi jako jsou vražděný, že jo, možná ne všichni, ale no, spousta. Ano, samozřejmě, já vás chápu. A kromě toho ti Ukrajinci jsou velmi jako ochotní pracovat, jen kdyby ty doktory ta Česká republika do těch nemocnic pustila, že jo, to je zase jiná věc, protože doktoři nechtějí mít konkurenci čeští, takže tak tak, no. Takže je fakt, že ten stát jim musí, když přijdou a nemají nic, nemají střechu nad hlavou, tak jim musí jako trošku pomoct, ale zajímavé je teda dobře, že teda to vyvolalo potenciálně velmi destabilizující prostě situaci, že vzniká teda prostě ty konflikty mezi těmi Romy a těmi Ukrajinci, a musím říct, že to je od vás velmi odvážné a velmi záslužné, že jste na ně apeloval, ať neblbnou. A jaká byla reakce? No tak jaká je reakce? No tak mě nazvali, že jsem zrádce romského národa, že jsem zaprodanec, že jsem za peníze zaprodal na vlastní národ, kolik mi za to dali a podobně. Oni, některý lidi ve všem vidí jenom peníze. Jo, je nezajímá čest, svědomí, jenom ty peníze, nic jiného. Ale řekněte mi, jak by se to dalo vyřešit. Já tady pořád apeluju, že by měl s těmi proruskými a antiukrajinskými Romy promluvit pan premiér Fiala. On ovšem se k tomu nemá, že jo. A potom jsem slyšel, jedna odbornice na romskou problematiku poukázala na to, že pro Romy je strašně důležitá rodina. Ano. Že i když jsou prostě třeba chudí, tak ta rodina, to je takový zázemí. A jestli by se nějak nemělo s těmi lidmi, co šíří tu protiukrajinskou nenávist, mluvit v tom smyslu, že to ohrozí jejich rodiny a že by jim neměli blbnout. Co si o to myslíte? Tak především, jak jste říkal, měl vystoupit nějaký, já nevím. Tady je to taky takový protisudní, jo? Protože tamhle poplývali romskou holčičku a přijali prezident republiky, romskou, ukrajinskou holčičku, omlouvám se, jo, a přijali prezident. Samozřejmě je to moc krásné gesto od pana prezidenta. Jo, ano, ta holčička za nic nemůže. Stala se obětí nějaký šikany ve škole. Jo, tak to bylo moc krásné, že ji prezident přijal. Ale proč potom, když tamhle se stala vražda v Brně a tady to se děje kolem dokola, proč aspoň nevyjádří nějakou tu, podle mě? Jo, by měl vystoupit nějaký představitel české vlády, nemusí to být prezident nebo premiér, ale nějaký představitel české vlády a nějaký představitel ukrajinské ambasády a vysvětlit to lidem, říct jim, ubezpečit ty lidi, apelovat jak na ty Ukrajince, nebo bývalý Sojuz, jo? A tady se nedá říct, že je to přímo Ukrajinec, protože pokud vím, tak Ukrajinec byl jenom v jednom případě. Ale ten incident v tom Brně, tam je to taky problematické, že jo? Tam prostě Romové byli hluční v dopravním prostředku, někdo se proti ním obrátil a na toho kluka, na toho Ukrajince se vrhli 4 Romové nebo kolik, a on teda se teda bránil nožem, no a někoho tam zapíchnul, což teda je to samozřejmě velmi tragická situace, ale otázka je, jestli to nebyla obrana, že jo, taky. Ne? No to já nevím, já jsem tam nebyl, to nemůžu posoudit, to nechávám na policii, protože já opravdu, ať mi každý nadává, jak chce, ale já důvěru v policii mám. A myslím, že to policie řádně vyšetří. Dobře, ale tak té základní věci, tak zaprvé asi bychom měli zdůraznit, že podobně jako vy, pane Mikere, je celá řada Romů, kteří se na té ukrajinské nenávisti neúčastní, že jo? To je asi... Samozřejmě, je nás mnohem víc. Dobře, takže co děláte, jako když je vás mnohem víc v určité romské komunitě? Tak vy jste vystoupil
jako pan Miko taky, vystupuje velmi jako energicky a další lidi, že jo? No a takže myslíte si, že vy všichni, co říkáte Romové, neblbněte, nenávist vůči Ukrajincům není na místě, že budete jako exkomunikováni z toho romského společenství? No vypadá to, ale ne jako, vypadá to tak, ale ne jako všemi Romy. Samozřejmě máme velkou podporu mezi Romama, kteří s náma souhlasí, že je to tak, že nemůžeme svádět, odsuzovat celý národ kvůli jednotlivcům. Takže co bude dál? No dál. Budeme chodit a budeme šířit, aby lidi se nespoláhali na sociální sítě a na dezinformace. A nevěřili takzvaným vlastencům, protože ty bojovali proti nám a teď si našli jinýho beránka, že je obětní on. No je to paradoxní, že máte teda rasistické takzvané vlastence, ty populisty, kteří jsou na těch straně Rusů a ty se snaží zmanipulovat aspoň část Romů, aby se přidala k ním, přestože, jak správně říkáte, donedávna teda byli Romové terčem jejich nenávisti. Takže tak, no. Ano, léta. Dlouhá léta, asi 15 let to byli Romové, pak přišla syrská krize, začali to být Syřani, že jo, teď přišla ukrajinská krize, začali to být Ukrajinci. Jo, a tak bude dál, až nikdo nebude, no tak přijdou na řadu zase Romové, a tady nebudou žádný jiný cizinci. No zajímavá je, jak se prostě vytváří ta nenávist vůči těm cizincům, prostě v dnešním světě přicházejí lidi z různých kultur, jako to je spíš jako normální asi, ale že prostě zrovna u té romské komunity, jak jsme o tom mluvili, oni si pravděpodobně myslí, že je připraví o tu sociální podporu, že jo, kterou... Takže myslíte si, dobře, na které... Neměli byste apelovat na politiky, aby s váma, aby s těma lidma prostě pořádně promluvili? Ano. A ujistili je, že se nic nebude měnit na tom, co ve státě bylo. No, tady nejde o to, že Romové se bojí, jak jste říkal, že jim přijdou o sociální dávky, že jim to Ukrajinci vemou. Tady o to nejde. Tady jde o tu rovnoprávnost. Ano. Přišli z Ukrajiny, tak ať mají stejně, tak jak máme my. Ano. Jo, ale ne, aby měli víc, bez jakýkoliv dokladu, přijeli si v Mercedesu, jo, nebo v nějakým jiným velkým vozidle, třeba už nic jiného nemají, že jo, jenom to auto. Ale když Rom bude mít auto, nemá nárok na podporu. Jo, já jsem tady, já řeknu jeden příklad za všechny. Nedávno, asi před rokem jsem sehnal byt tady vedle mě, o dva baráky dál, pro jednu nemocnou vdovu s dvouma dětma. Byl to holobyt. Pomocí jedné organizace romské se mi povedlo sehnat peníze na kauci. Dobře, oni se tam nastěhovali, tak si říkám, ano, budete mít nárok, protože chodím s lidma na sociálky, vím, na co mají nárok a na co ne. Říkám, zkusíme sociálku, jestli vám dají nějaké peníze na zařízení, anebo si něco koupíte, dáte potvrzení, že jste si něco koupila a sociálka vám to proplatí. No tak jsme zavolali, oni ano, přijdeme na kontrolu. Přišli na kontrolu, dvě ženský ze sociálky, že jo, úřednice, ty to sepsali a pak jim přišel papír, že na nic nemají nárok a spali na holý podlaze. Jo. No tak jsem si musel jít stěžovat, protože podle selského rozumu těch úřednic nemají na nic nárok. Ani na příspěvek na bydlení, na nic. No tak jsem musel za ředitelkou úřadu práce, že tam jsme se nějak domluvili. Ona si to celý prostudovala, no a ve finále měli nárok na příspěvek, na bydlení, na podporu i na to zařízení toho holobytu. Na ty základní potřeby, jako byl sporák, že jo, a to, co člověk musí mít. Jo, takže tady je všechno pouze a pouze o lidech. O něčem jiným. Křivda, kterou Romové pociťují, potom je vede k tomu, aby prostě nenáviděli jiné, protože si myslí, že ty Ukrajinci jsou na tom líp, ale oni na tom nejsou často líp, protože, jak víte, tak od 1. července česká vláda velmi zhoršila ty podmínky pro ty Ukrajince, takže někteří končí jako bezdomovci a tak dále. Ano, samozřejmě.
Samozřejmě, že to vím. A abych pravdu řekl, ani s tím nesouhlasím. Hmm. Protože proč by tady, oni utíkají před válkou, tak proč by tady měli být bezdomovci? Hmm. Ano, ať vytvoří stejné podmínky. Jak pro naše lidi, kteří jsou bez práce, tak pro ně. Je to problém, velký problém a apelujeme závěrem znovu na české politiky, ať možná nejezdí na Ostravský festival nebo na, já nevím, filmový festival v Karlových Varech nebo na jiné takové prostě středostavovské akce, ale ať se vydají do těch míst, kde žijí ti, to by bylo, pane, kdyby pan Fiala se vydal do těch míst, kde žijí Romové a prostě promluvil s nimi o tomhle. Proč se to neděje? Ono, já to řeknu tak, jak to je, přímo. Jo? Politici potřebují Romy jenom, když jsou volby a potřebují jejich hlasy. Ale pak se na všechno zapomíná, co se naslibovalo. Děkuju vám, pane Bikere. Naschledanou, vaši interesní diváci. Děkujeme. Naschledanou.